just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful. Tak jdeme do šichty. To byla noc, dělku. To jo. Takhle to chodí v chudé České republice. Děti pracují a nedostávají najíst. Nedostávají ani zaplaceno, ani najíst. V 10 jsou prostě odvedeny z domova a ponechány osudu. Musí kopat vlastní hroby. Ale my nejsme v Česku, ale v Moskvě. Na tu díru, co mi to způsobilo. Nemáme ani na kolhoty. To jsem se ustřihnul do krťasu. Jo, jako kopač. Chudák kluk má úplnou díru na koulích. Ženo. To znamená u nás chudínsky chceme koláče. Velmi pidi. Jelikož jsou velmi postižení a nebezpeční, jsem nucen nosit brejle ochranné a taky ochrannou helmu, neboť už jsem dostal hráběm do hlavy. Nezvládnu to hlínu, že je drahá. Tyto děti často umírají v pouhých 15 letech na otravu krve. A nebo na přepracovanost. Jak jste právě slyšeli, tomu chlapci je 14. To znamená, že má možná ani ne rok na život. Podívejte se na něj. Možná ani ne den. Šel jsem sem, víte co, makat a potkal mě policista a normálně mi to všechno omlátil o hlavu ten mý nářadíčka. Tak to dělají v Moskvě jako. Já mám taky nářadíčka. Jo, Líne. Hans Čorkoš, víš, tak se jmenuje. Hans Čorkoš ani neví, jak se jmenuje. Nevím. Já to neumím ani říct. Říkejte mi debile. Občas mluví umí... Hele, víte, jak se nemají pokládat v hrábě? Přesně takhle, protože by se mohlo stát tohle. To je můj brácha, je to totální kokot. Nech toho Jak vidíte, život na ulici a ve skateparku je velmi náročný. Ne, už běží zpátky. Jak říkají, toto jsme vytvořili. Už tu makáme 10 let. Fakt puška tady to. To tady pracovat tady s takovým pokutem. Co děláte po mně klínu? Ti náhodou nezabil.
špatného rajonu, vypadně, běž. Úplně na hovno. To víte jenom jezdě, ani to by nedělali. To mu řekni do očí, kokoty. Neřek. Já se zabil. Ty čuně. To jsou naši otrokáři. Nás najmuli, když jsme byli malí a v té době nás to jenom bijou. A on to jezdíme od zimy. Pořád nás jenom šikanují, najíždí do nás. A jestli to nedáš skákat, ale je to zbytečný. Ještě nám nadávaj. Ej kámo, ty jsi učil nebo proč to máš ty? Ahoj, já jsem dement a jmenuji se Ivan Retardovič. Přátelé mi říkají Ivan Retardovič. Budeme za chvíli 14, ale moje IQ je téměř dvojnásobné. Všichni říkají, že jsem trochu speciální, ale já jim na to říkám, že oni taky, protože se na něj podívejte. A prostě jdeme. Já nevím, kde jsem se narodil, ani nevím vlastně, kdo jsou moje rodiče. Já jsem tady prostě vyrost. Jsem se jednou probudil, tady tamhle, pod lávkou. A řekl jsem si, že tady to bude lepší než tam. Protože tam byly jenom ryby a tady dostávám zbytky z restaurace. Mám se dobře, mám se jako v pohádce. Vlaky jezdí tam a sem do Prahy a do Berouna a my tu jenom strčíme. Viď, Igore? Je to úplně na hovno. Říká se, že tady jezdí ty satanové mašiny! Doufám, že mě neviděli za nás! Dostala ho satanová mašina! Pomož mu, dělej! Já už to bylo zvědav. Už je zachráněn, jo, hurá! Hele, auto! A já tě dám nahoru, Zase neuvidíš.